Teď už nám od princezny Radomily nic nehrozí, Sire. Oh, to je teda úleva, Bertie. Mít za ženu vyšinutou beberku není život pro mocného prince Ivendo. Opatrně, Sire, pokud nás ta princezna najde. Tak z nás nechá udělat rohošky, já vím, Bertie, já... Oh, božinku, překrásná Jezabel. Kde? Kde? Odpusťte, Sire. Berte, co to u všech růžků zkoušíš? Snažil jsem se vás zbavit té velké... Já pomůžu ti, kámoško. Pojď, Berte. Děkuji. A? Kde to řekl? Co? Myslím, že to byla ta housenka. A? O, v skutku ano. A tvůj dobrý skutek bude odměněn, neb jsem to já, housenka přání. Housenka čeho? Housenka přání. Můžeš mít jedno přání, jen mi neříkej, kámoško. Počkat, můžu si přát cokoliv? Mám tři podmínky. Za prvé, nemůžeš si přát víc přání. Za druhé, žádné romantické přání jsou tak fádní. A za třetí, neudělám z tebe ptáčka. Ohavní, chamtivý tvorové. Promiň. Takže si můžu přát to, k čemu vede má hrdinská výprava? Inu, proč by ne? Jeden prostý dobrý skutek a naše výprava je u konce. Já to dokázal. Dokázal jsem to. Dokázal, dokázal. Dokázal jsem to. Dokázal. Dejte si na čas. Ano, jo, to přání. Jistě, jsi připraven na zlaté pírko? Já, chrabrý princ Ivendo, si přeji zlaté pírko. Práci dělám už tolik let, ale některá přání mě překvapují. Přání je tu, moji drazí, hlavně ať se nic nepokazí. To je tak úžasné. Jsem na vás tak hrdý, Sire. A já jsem také. O této chvíli jsem snil tak dlouho. Já také. Nemůžu tomu uvěřit. To ani já ne. Nikdy v životě jsem neměl takovou radost. Ano, synku, tvé vnitřní přání se splnilo. Tak jo, jo, no, tak mi tedy předej, dobrý muži. Tady jsem. Mohl bys mi prostě dát zlaté pírko, díky. Já ale o pírkách nic nevím. Jediné, co ti mohu dát, je mé srdce. Neboť jsem to já, tvůj zlatý papa. Můžeš mě obejmout? Dobrý muži, zářivý pane, můj pán si výslovně přál zlaté pírko. Myslel jsi, že chceš pírko, chtěl jsem. Ale místo toho máš, co spotřeboval celou tu dobu, zlatého papínka. Berte, co se to děje? Oho, obávám se, že jste při tom přání škytnul, Sire. Cože? Ale ne, musíme znovu najít tu housenku přání. A mám tě, pírko, bylo to zlaté pírko, co jsem si přál. Mám jen škytavku. Sire, to je šížala. Housenka přání už je dávno pryč. Nech to být, synu. Ta, já nejsem tvůj syn, nikdy dřív jsem tě neviděl. To je můj Ivendo, horká hlava. No, no, tvůj papínek je přímo tady. Ty nejsi můj papínek. Ne, jsem tvůj zlatý taťka a budu tady vždycky jen pro tebe. Ne.